Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařanského ráje, vítám vás u 7. gameplay Let's Play z Days Gone na PlayStation 5. Vylepšeno pro něj trošku zombie akce, pořádná motorkářská. Nejdřív vám ale nastavím generování paskoinu, můžete zkusit své štěstí v Pařanské loterii. Když napíšete do chatu vykřičník ahoj, můžete získat 10, 20 nebo 50 paskoinů. A pokud jste členové tohoto kanálu, máte šanci mít kolotoč, kde vám můžu vytočit až 200 paskoinů, za ty si můžete pořizovat třeba interakce do tohoto streamu, stream na přání, merch a na konci taky tohoto streamu hodnotit a hlasovat, dáme tomu pak razítko a známku, ohodnotíte to. Jinak paskoiny se generují zdarma, sledováním živého streamu a více o tom se dozvíte na pařanském webu www.paranskyraj.cz klikem na paskoin. Tam je i tabulka interaktivních prvků, který můžete do streamu právě použít. A teď si dáme intro. Tak jo, ahoj, já vás všechny zdravím a vítám opět s Days Gone 7. Měli jsme tam delší pauzu u té pětky. Česku jsme hráli nedávno, překvapilo mě ta žádanost a sledovanost. Byť je to starší hra, ale asi moc streameři nehrajou. Tak jsem toho výjimkou a přitom tahle hra by si jako zasloužila větší pozornost, než se jí dostalo. Tak já to napravuju aspoň s váma takto. Jinak zdravím tady Krendu, Oroch, Chimara, Martina, Jaroslava, Petra, Adamiska a další. Zkoušejte své štěstí, vykřičník ahoj a já to jdu zatím zapnout. Dneska by bylo fajn, kdyby jsme třeba zkusili i nějakou tu hordu, nebo co to tam s těma zombíkama. Je to trošku zábavné. Ono to zábavné teda i tak. Jinak délka tohoto streamu závisí na vás. Mám tady u sebe kalkulačku, takže víte, jak na tom jsme. Zdravím Luky Nikla, ahoj. Tady nám píše Orochimaru, že je to podle něho lepší než The Last of Us 2. A s tím bych nesouhlasil. On ten příběh Days Gone není tak dobře vyprávěný jako v The Last of Us 2. Jako má to tempo a tak, jako zajímavý, ale oproti The Last of Us, kde se i to prostředí dost výrazně mění, jo. A ta hratelnost, je to tohle takový přímočarejší. Jo. Nemá to takový výkyvy. Takže to není tak dobře zapamatovatelný jako The Last of Us. Bych jsem ti v tomhle dost oponoval. Ale podle tebe je ta hra lepší, já ti to neberu. Jsou tady mechaniky, které jsou hodně fajn. To jo. A to je dost nahlas? Možná, že jenom já u sebe to mám potichu. Zkusím tady sladit sluchátka. Tak uvidíme. Nám utekla noc. Nebo začala noc. Lisa, začala noc. Brush. It's beautiful. Will you take me with you?
Take me back to Marion Forks. Look, I can't because it's not safe. I gotta turn in. They make us get up really early for work. Popravdě, já ten příběh tolik tady neprožívám. The Last of Us jednice i dvojce jsem to opravdu hltal. Ale tady mě ten příběh nějak extra nebere. Teda. To se možná výjimka. Ale jak tady píše někdo, že to má lepší příběh než The Last of Us. Tak to je víceméně o té mý motorce. A píše ten příběh. Tak pojedeme tam na to místo. Sváně, můžou se i ostatní paření vyjádřit. Porovnat Days Gone z The Last of Us. Obě jsou takový post-apo, se dá říct, zombie. Tohle je v podstatě exteriorová hra. Tady nějaký interiér, jako skoro žádný není. Tam se to střídalo jako. To prostředí bylo různorodější. Tam asi nedostanu, já se podívám na mapu. Musím asi jinud jet. Na silnici se musím dostat. Já se musím dostat sem, jo. To musím obět tu skálu, tam mi překáže. Když pojedu také rovně, tak se dostanu na silnici. No a já se potřebuji dostat na tu silnici. No, tak já to zkusím tímhle směrem takhle nějak. Jak jsme na tom s benzínem? Snad mi to bude stačit. Teď jsme u řeky, počkej, já se podívám. Jo. To jsem měl jet radši tady po téhle žlutý, to jsem se úplně to... No. To jsem neměl takhle jet. Tady jsem možná blbě... No já nevím, jestli tady to projedu. Asi ani neprojedu. Takže přijed na druhou stranu. Já nevím, jak je to hluboký. Ale dobrý, dá se. Ty vole. Fuj, už jsem se bál, že mi tam ta motorka zůstane. Tak, jak je to s benzínem? Tam 69%, kouřit se z toho, opravit. To je všechno? Už nemáme dost šrotu asi na opravu. No, nic moc teda. Nedám se tady najít kanistr. Čili to teď jsme nějakým... Já jsem si měl nechat tu motorku plně opravit v tom táboře. Se podívám, jestli se tady něco nenajdu a to se neotevřu. To je zamčený. No, nějaký kanistr s benzínem. Počkejte, co?
táboře, že jo. Tady někde by mohl být ten... Tamhle jsou motorky. To je dobrý, tak to rovnou zaplatím. Can I help you? Hey, just taking a look. Takhle. Opravu. Opravíme motorku. Plně. A doplníme palivo. Tak. Jestli slyšíte odtýkat vodu, tak to je myčka. Mě akorát domila. Nádobí. Pojedeme tudy. Ještě se kouknu, jak je to s pařanskou loterií. Tak. Dobrý. Počasí je hezký. Zdravím Romana, ahoj. Hloubka byla akorát popytlík, viď? Dalo se to projet. No. Ono to na mapě udělá čárkovaně, takže projet se to dalo. Neby přišel o motorku. Kristian píše, že jednička a dvojka byla sofa z perfektní hra, ale Days Gone nie je perfektní. Kristian má opačný názor. Než ne já, ale než ten pařan, co to psal. Teď měl Martin mezery ve výhrách. Ale zadařilo se, jo. 10 má Lukáš, Petr Schiller má 20 a Martin Seidl má 50. Tak Martinovi zatočíme kolotoče. Tak, se točí. A jinak na zdraví pařeně, dejte si taky něco chladného. Hmm. 50. To je hezká výhra. Tak já ti to připisuju a gratuluju. No, budeš mít 10 045. Tak, máš to tam, 10 045. Už jsi překonal milník 10 000 pařkojnů, to je hezký. Já se podívám ještě jednou na mapu. Jo, teď pojedeme po té hlavní takhle a dorazíme až sem. Už jsem trhal plevel. Vzpomínka. Naučte se o carách, jak rozpoznat a sbírat levanduly. To bude naše mise, jo. Já jedu zase k hrobu sáře, teda. Aha. Průběžně si to uložím, protože se mně stalo, že mě tam sestřel nějaký sniper. Když bude takový nějaký klidný místečko, třeba tady, kde nejsou zombici. By to mělo nabídnout rychlý uložení, tak. Do Last of Us bych hrál klidně znovu. To jsme dohráli jenom jedno. Určitě se někdy k tomu vrátím a zahraju to znovu.
Teď projdeme zase tím tunelem, no. Jste mě pravdě, se na to místo budeme ještě několikrát vracet, je to tak. Tady je nějaký otazníček. Já se tam podívám. Anything worth the effort. Come on. Shit, I'm on that one. Should have seen that coming. Tam někoho zavraždili na cestě, no. Fresh meat. Asi napadli ty vlci. 46, to je ještě dobrý. Tak, asi pojedeme k Sáře. Co to tady vidím? Není to kanistr s benzínem? Tam dostat, vyskočit. To dobrý. Jedna rána stačila, to bylo z nějakou zaměřovačkou. Můžeš si říct nějakou jinou, co? Třeba tuhle, no. Shrot, to se bude hodit na opravu. A tankujem. Zase někoho slyší. Zdravím, Falling Hana. Jede to na 60. Já mám pocit, že jo. Ale já tam to hodím. Počkám se, až poběží. Pojď. Si hraju, co? To úplně mu to urazilo hlavu. Asi jo, no, nemá. Je to možné. To byl tlakem asi. Byl velký tlakový výbuch. Teď šetřím benzín, jedu jenom tak. Volně. Já už musíme přijde.
Co to tady je, ty modrý? Jsou to ty... Já se tam podívám. To jsou pasti. Deaktivuj. To můžeme zase někam nainstalovat. Tady se zombíci chytli do pastiče. Pak pojedu na zpátek a chytím se do toho, uvidíte se. Tady mám asi přespat. Tam mám nějakou zzzu. Tam máme kámoše vlastně nahoře. Že jo, jedno. Ubytovanýho. Tam přespíme. Plníme munici. On byl zraněný, já jsem mu přece přinesl minule to. Nějaký obvazy nebo něco potřeboval. Nebo antibiotika. Ale moc nám to lidi nelékujte, vy chcete, aby to zabavil asi. Hey, you're not answering the radio. Yep. I know, I was... I'm all right. I'm all right. Just trying to get clear, you know? You're burning up. Ugh, my head's pounding like a mother. You're burning up. No. I'm just tired. Okay, stay here. Rest. I'll think of something. Look, I don't need a goddamn babysitter. I'm fine. Teď se ptal, jak to jede, no je, bylo to optimalizované na PlayStation 5. Je to nativně 4K, asi 60, je to pěkně plynulý. Nedávno mi někdo psal, viděl, jak hrajou Zaklinače na Xbox Series X a že to hraje na PlayStationu a že mu to trhá. Jako. Že to sra není ani 30. To bude, že mu rozlišit. Ale Zaklínač neměl upgrade na Next Gen ještě. Tohle jo. Yes, well, I'm still paying off my student loan, so I will stick with Latin, but you can call it that. Yeah, get your money's worth. Go for it. Okay, come on, give me your hands. All right, so you want to put one hand around the flower and then put the other hand at the stem. Okay. Just like that, and then you pull nice and slow. Yeah, I pulled weeds before. Excuse me, sir. This is not a weed. You have to be gentle. But apply pressure. Oh yeah, but not too hard. There it is. Mm-hmm. Go. There you go. That's perfect. And it doesn't smell very good. Okay, you hold on to those, and I'm gonna collect more. It's a romantic song. So. Hello, my mama. My si se Sárou aspoň ji tak trošku poznáme, protože já jsem ji nějak neměl možnost jako hráč poznat, když už byla dávno mrtvá. Máme hezký sluneční den. Where I'm from, the only weed used for medicine is the kind that you smoke. You know, Boozer knows a guy with a farm about 3 miles up the road. Oh, that's great. Boozer's gonna wind up in prison and take you with him. So what else do you guys make? Like chemical weapons, WMDs, shit like that? No. At least not me. Yeah? It's in my contract. None of my research can be used for military purposes. To nejde urychlej, no. Jako aby běžel nebo něco, co tak plíží.
No proč Zaklínač jede-li na Xboxu, vám můžu vysvětlit, protože ta hra je dělaná pro jakoby 4K konzole minulý generace. A to byla stavěná nejvíc. To je Xbox One X nebo PlayStation 4 Pro. Well, that's okay. We can just walk. I like walking. No a Xbox One X má podstatně větší výkon než PlayStation 4 Pro. Really? Tam jsou rozdíl 2 teraflops, což je dost. You want me to ask? It means not native to this area. You can thank Ogden for that. Who? Oh shit, I asked. Peter Skeen Ogden. First explorer to come through this part of Oregon. He and some of the other early explorers brought all their medicinal herbs and plants with them. Some got away, and now they're growing here. Mostly along the shores of small lakes and ponds. First white explorer. Ah, look at you. Being all politically correct. Don't buy into all the biker stereotypes you see on TV. We are actually quite charming. I bet. The MC's got a couple of brothers, one fully patched. Otvírá pusu, když mluví s vámi. Strange little backwater paradise. Yeah, Jack actually had some guys busting in Sacramento just to piss off our skinhead rivals. He did not. No, he did not. I'm kidding. Jersey Jim's an old buddy of mine. Patched him and myself. We served in the same unit. Come by the clubhouse Sunday. I'll show you around. You like the guy. He's funny as shit. He makes a mean margarita. Well, I have to be in the lab early on. I'll have us back in your bed. A zadeček má pěkný, co? Jako teď vyšpulila. Okay, you try picking some now. Lavender. You want me to pick lavender? Yep. And bring me 3 plants and don't crush them. Oh, I'm gonna crush. Come on. Hello. Berem. Levandule. Levandule jsou dobrý na ty proti molům, že jo? Ono to hezky voní. Dává se to i do polštáře. Já mám takový polštář levandulové. Ještě jednu potřebuji najít. Ještě jednu levandulku. A, musíme se dát. Tady. Last one. Oh. For you. Wow, gallantry is alive and farewell after all. No. It's not. I didn't kill him. Hey. Oh, poor guys. Hey, is that the one we're going to smoke later? No, but this is the one we're going to drink. I make this killer herbal tea with it. Blinkový čaj, jo, s levandou. Alright, if you come over, then I will make it for you, as long as you give me a ride home. Alright, great. You're gonna be a believer. And we'll grab a beer for myself on the way over. Nějaký bodlák, nebo co to bylo to druhý. Zdravím Pavla, čau. Tak zpátky do reality. Skříň na zbraně, nový položky, píšu.
speciální. Dobrý. Dáme nějakou misi, nějakou akční, něco pěkného. Jo, to do blbě. Tyba, ten se to má. On se rozběhne až v opatru níž potom. Já se koukám na mapu, kam nás to sváně chce. Navíc. Ale to by mohlo najít levanduly. U vody. Já se chci vrátit na to místo, kde jsme je trhali. A to můžeme dál. Tam budou zombíci určitě. Teď už to nebude tak mírumilovný. Aby se vypořádal z minulosti, tak musí navštívit ty místa, na který chodil, když s ní randil. Totiž tomu pomůže v jeho léčbě. Tady objíždím. Musím tady přes to. Tady se to zvedne. Sorry, a little out of it, wouldn't you? You said something? It's something Sarah showed me. Tady musím dát pozor. Hele, on se chytil do toho to bylo to, co jsem tam narafičil. To je hezký. To nějak efekt mělo. Máme masičko. Zdraví Michala, ho. Zítra je Michala čtvrtek, viď? Já nevím, jestli ten stream dám. Protože buď možná přijde Ondra, zároveň je ještě ten Microsoft show. Mám to hodně jako. Který jiný den se ti hodí? Nevím, jestli zítra to půjde. Spíš ne. Jedině, že bych to dal jako další stream, nevím, kolik jich budu mít. To by bylo třeba o 10 nebo tak. A v pátek asi budu farming pro Daniel simulátor. Ty to dlužím ještě díl než tobě, to by už jsem splnil ten jeden. Ale určitě to udělám, jenom najít volný termín. Já to projedu tím stanem. Hezky se napojí takhle na motorce. Hele, tady bedinka. Kouknem. On v něm o mě neví, já nejpeču. Šetříme náboje. To nepůjde. Nekouří se z té motorky nějak. Nějaká poškozená. Strategie proti hordě, ale že by tady někde byla horda? Nejlepší strategie proti větší hordě, zejména pokud nejste připraveni, je pořídit si dobré zbraně. No. Vytvořit si plán. Tady bude nějaká horda, to bych chtěl. Na mapě se to dá poznat, že jo, když je tady nějaká horda. Jdeme najít hordu. Já se to tady savenu. Máme to rychle uložený.
To asi nebude horda tam, ne? Jo, asi je, hele. Je to horda. V tom vlaku. Tohle, tak to nepomohlo. Molotov. Tohle, já hořím taky, jo. Taky zkusíme sundat tu hordu. Ve vlaku teda, dobrý. Uložený to je. Deska. Co jsem to tam měl? Nohu od židle. To je asi jedno. Molotov. Hodíme jim tam molotov. Tvrdíte, tam nejsou? Jsou? To už je ta horda v čudu? Good old Nero death trains. Yeah, that was a real good idea, digging mass graves and hauling all these corpses out here. Jako ta horda už najednou není? Já jsem se naléčil. To mě štve, ta horda je jenom jednou, jo. Rudo, musel jsem spravovat sluchátka, aby mi šel zvuk. Jo, to si šikovný. A spravil si je, viď? Tak už není ta horda, ta byla jenom jednou. Tak z takovou... No už tam nejsou. Teď jim. A to jsem to uložil předtím, abych po ně nepřišel. Tamhle. Už je vidím. Jsou tam. Ty vole. Jak tady skáču? Jdou sem, ty vole. Já už nemám molotovy. Musím mít. Takže mi dojde energie tam. Počkej! Pondělí večer. Nebo v úterý. Jo, to by šlo asi. Můžeme udělat kratší retro. Stroj času a potom dát tamto. Pondělí. Třeba. Třeba od půl desátý, co? Já jim ujedu na motorce, já se musím nechat nějaký ten a pak je vykosím. Motorku mám tady, musím se vrátit k motorce. Teď musím zjistit, kde oni teda
Tamhle, to vole, co? Teď třem do tohohle. To je ono. To je ono! Kde mám tu motorku? Tamhle. To je ono, je vyčerpaný. To je ono. Super! No, tak dva molotovy a jedno, jeden výbuch. A ještě tu hordu zlikvidujem úplně. Tam musím na to místo vrátit. No. Musím si to takhle. Nevím, já nabijím. Beto. Fuj, tenhle ten si mě držel celou dobu. Ta horda tam bude furt, dokud ti celou nezničím, jo, to je dobře. Já se musím trošku, já mám vyčerpanou, musím trošku rehabilitovat. Unavený. Čím ho vezmu to? Tohle je ta sniperka. Prohazu zbraně. Tímhle. Fyzicky. To bude lepší kladivem do hlavy. Takhle. To si můžu to natankovat. Motorku. Jsem ji někde nechal. Tady. Slyším zombie. Těch tam je. Kde mám ten kanistr? Tady. Když to uložím, tak se uloží postup v hordy asi, ne, že jo? Myslím si, že ne. Ale já to hodím, ten kanistr, on boukne pěkně. Ty vole, můj ty bože, kde jsem se to zasek? Já chtěl dát léčení, jak jsem to, no, ty, shit. A teď budu muset znovu celou tu hordu, že jo? To se asi nebude.
Už jde. A v něco musím pořádně připravit. To je tak, jsem zase zabít někam úplně jinam. Jsem vyčerpaný. Tak to je špatný toto. To si načtu znovu. Já to chci zkusit, Pavel, jen tak pro prdel, víš. Pak můžem pokračovat. Za chvíli budu hrát Zordo. Já se na ně připravím. Tady si něco vezmu. Tady možná ve vnitř něco bude. Shit! Power's off, figures. Všechno je zavřený. Teď se můžu schovat. Třeba by mě to taky zachránil kejhák. To je něco, co skočí. To kolečko. Zase zamčený. Co když do tohohle střelím, to možná bouchne to auto, ne? To tam má hořlavina. To by mohlo výrazně pomoct. Kde ta horda tady chodila vždycky? Do tohle střelím, to bude krásný výbuch. Možná budou v tom vlaku, to tak jako střílí. Tamhle jde. Teď je někde jinde tam. Tohle bouchne? To asi nebouchne. To je normální bedno. No, bouchne to. Už to začalo. Tak, teď je naženu k tomuhle. A střelím do toho auta. Tyhle. Zrovna takhle se hodu nepředstavuju, kde skončili všichni. To tě umátím. Ty vole. Almost out.
To nevypadá dobře. Výrobci taky prášky na výdrž. Prášky na výdrž. No on za chvíli se udaví. To si můžu vyrobit tady v inventáři nebo musím u toho stolu. Bych si to mohl vyrobit. Hele, tady jsou ty vole, to je co krásný. Ty vole, no co se zde střílí? Co tam není žádný náboje? Teď střelím do tohle. Ty vole. A to bouchlo okamžitě, to. To těm bych zjezdil, co dál, to. Musíme nalákat k tomu autu. Já to nemám, náboje tady, tohle. Co bylo poukačku? To je blbý. No, když se podívám, inventář, vybavení. Tam je výroba. Ambulans. R1 píšou výroba. Tady. To je všechno, co můžu vyrobit. No to asi tady vyrábět nemůžu, to asi musím opravdu nějak. V inventáři je na léčení, jo. To bude asi tohle. Mám to vybrat na kole přežití, nebo co? Tady mi nic nejde naklikat, tak nevím. To mám všechno zamčený, tady z toho nic zase neudělám. Já ještě nalákám k tomu autu, tu hordu, ale tamhle máme. A uvidíme, a pak zkusím ujet na motorce, když taky pak na postupně. To je blbý, že když už do toho jsem střelil, tak ono už to tam není. Takže já už znovu to do toho střelit nemůžu. A do toho auta se nebudu moci střelit. Tyba, si mě všimne. Zase je vyčerpaný, to je strašný. A to auto tady je. Už jdou. Potřebuji, aby tam jak bylo co nejvíc. To je přiláká ten zvuk pistole. Tak.
jako těžký sundat tohle. Já na ní nemůžu utíkat, třeba. Jak se budu posouvat ve hře, jak se můžu zdokonalovat, výdrž tak, no, tu výdrž taky nemám. Počkám, až mi dojde, ještě mi nedošla ani teď, teď ji mám, tam musím pomaličku. Náboje nejsou. Zdravotnické pomůcky nějaké, no. Pistole, tlumič na pistole, zkusíme to s tlumičem. To chce asi tam zajet na motorce a střelit to z motorky a ujet. Já mám tu motorku, tady někde bude označená. Tady. Já tam zajedu na motorce. No a když si střeli, tak budu muset ty motorky vyjet. Možná ve stanu najdu nějaký náboje. Jsem se trošku připravil. Už došly všechny náboje. Je, hele, tam je ta horda už. Já vás takhle trošku to vyprovokuju. Ne, prej vyprovokuju. Tam byla nějaká mrtvola k ohledání. Se tam půjdu asi podívat. Zdravotnické pomůcky, tam si to vyrobím. Zdravotnické pomůcky mám tady. Vyrobit, R1. Tak jsem si něco vyrobil. 3, 4, 5. Dobrý. Molotov. Něco. Tady. Ne. Tak, aspoň ty pomůcky jsem si vyrobil. Mám tu motorku. To vezmu. Už vás slyším, kamarádi, už vás slyším. Tak, ty vole. Já mám tu motorku tam už. On neučíká, to je hrozný. Jsem dělá prdel. Já na ně nevlezu. To nejde, ty vole. V policejních autech náboje. Tak ještě náboje teda. Čím si udělám výdrž, zlepším? Co mi pomůže? Co pastě tam máme? Já nemám nic, teda. Tamhle jsou už. Ale dobrý, co mi u toho auta, ten kousek, tak já bych je nalákal. Tady tohle jsem chtěl prohledat minule. Motorka je tamhle. Tady
to ovoce bych asi neutekl. Když budou co nejvíc u toho auta, bych tam střelil. Bych mohl odsaď možná takhle vyprovokovat. Všimnou si mě. Už jdou. No moc to neudělalo teda. Jsem čekal něco většího. Trošku nabrat energii to. S tím nožem to je na dlouho to. Tak dobrý, tak jsem mě jako udolal. Vydrží. Slyším motorkář. Radši jedem to. Tam je nějaký auto. Teďka to je policejní auto, tam jsou náboje. No. Mrkneme tu hordu. No je jich tam ještě hodně teda. To bych chtěl najít něco výbušného. Počkat si a střelit do toho. Až tam k tomu dojdou. Taký kanister pěkný, nebo něco bych vyhodil možná. Se tam vrátím. Oni skáčou, jsou si čáci. Tady do toho bych se rád střel. Oni už tady nejsou, kam se rozběhli všichni. Už šli hledat. Celá horda je v tahu. Já tak budu dlouho hledat, až přímo vletím mezi ně omylem. To bude můj konec. Jsme u vody, tady byli taky. U té vody. To co, vyprdneme se na ně teda? Není to na mapě označený, kde je ta horda?
Mohlo by to označovat. Tady je. Už vás vidím, kamarádi. Tady. Ne, to asi není dobrý nápad, ty vole. Ty vole. To jsem měl těsně, já jsem si myslel, že pak do něčeho střel. Ty vole, já se s nima hraju, ale to je... Hrátky se smrtí tohle. Ty vole, mě dostali. Prdím na to. Jdeme dál, jdeme udělat, jdeme raději trhat levandule. Lepší je ta horda likvidovat, když to... A my jsme tady na místě, ta levandule má být tady. Já mám trhat levanduly u hordy. No fakt jo, to má. Ježišmarja, teď se potopila motorka. Tak vás aspoň zapálí. Co kdybych vlezl na ten plot, to bylo. Ne, no co chci žrat. Už jsem se chtěl na to vypadat, stejně mě ta horda dostala. Ne, oni budou teď cváně všichni u vody. Když tam mám trhat levandule. Tak je odlákáme. To se tam pak vrátí. Tam byl nějaký nepřátelský tábor. No co? Oni jsou tady furt. Jsou nějaký nudisti, ne? Na pláži. Bůh je tam to. Asi ne. Co vylíz nahoru, se střílet je z vrchu. Nemám tolik návodů, ale můžeme se podívat nahoru. Oni nevylezou nahoru, ne? Jsou blbí na to. Sniperkou bych je sundal všechny. Sniperku tam mám. Třeba tady budou ještě nějaký náboje. Co to tady máme? Šrot. Hejzel papír, to se bude hodit. Přiblížení. Já sundám takhle. Můžu hodit nějaký ten? Zapálím vás, kamarádi. Jo. Je to... To je hezký.
to tam nějak nechytlo. Robíme molotov. Začíná pršet. Sem nevylezou, doufám, ne? Nejsou tak chytrý. Co to je s nábojema? Nemám. Budu střílet pistoli. Ty vole. To je na molotov, to. Co pode mnou všichni? Já potom se odsaď ani nedostanu, ty. Tak, hoříte? Ne, vrať se, oči se žerou. Oni neumí pod žebříku dáš. Tohle, když se tam nakloním, tak on automaticky leze dolů, ale... Ještě bych vyroval, už nemáme materiál. Já nebudu moc se potřebovat, abych se dostal dolů, ale... Jak tam zaběhnou, tak vystřelím. Už jen došel náboje. Tyhle, já nemám nic. Tak teď to tak se skočím tudy asi, ne? Z výšky. A začnu utíkat. Je to tam hlídá, je to budu rozsápané. Ale na pláži už skoro nikdo není. Teď už jenom bezpečně se dostat odsaď pryč. Tohle. Já to snad seskočím. Ty vole, doufám, že mě nehoní. Tady je motorka, ty vole. Jedem. Ty vole, já to přežil. Zázrak. Ještě není vyhráno, ale... Už by to tam mohlo být na pláži klidnější. Půjdeme se tam pod zemou podívat. Potřebuji ty levandule, že jo, zase tři. Tohle. Dělej prdel, zase tam jsou. Nebo odlákáme je. To bude ono, tady je jedna, tady je druhá. Že když slezu z motorky, tak to je moje smrt. Tady třetí. Potřebujeme jenom tři. Tak pojďme je odlákat. Na tuhle stranu. Řekne, pojďte, puťa, pojďte.
Tak. Za chvíli mi dojde benzín a budu namydlený. Oni se zase vrací na to místo, oni nejsou blbí. Jsi si mě všiml? Ne. Já tam zaběhnu. Jdu to utrhnout. Ještě tohle. Tak. Ach, pryč. Tak mám 2 ze 3. Tak ještě jednu potřebu, budu to mít splněný. To. A tady je autopolicení, tady budou náboje. Dělej. Ne! Co se naléčil? Do prdele, už jsem měl 2. A to určitě se mi nebudu počítat. Tyhle vandule sebraný, že jo? Jsem to neuložil. Nepočítaj se, nemám je. Jsem si to měl u té motorky uložit. To už by se počítali určitě. Byla zásadní chyba. Ty vole. Tak to byl blbej pád z motorky, to byla rychlá smrt. Srazit motorkou, jo? To se nepovede, ty vole. To tě oni schodí z motorky a sežerou tě hra. I jeden tě dokáže schodit z motorky. Sežerat. Jsou ty levanduly jenom na tom jednom místě právě. Ty jsou všichni. No teď jsem jednou schodil, jo, takhle, ale... Hordu neprorazíš. Zkusíme to s vámi, jo. No, ale. No a ta motorka se ničí, ale to. Bude za chvíli rozbitá. Tyvo. Tak já ji opravím, když tak. Někde. Myslím si, že snad věci na opravu mám. No, tak asi máš pravdu, asi by se to dalo. Jak je na tom? Ty vole, 14% jenom. To nevím, jestli mám tolik potřeb. No, víc toho nemám. To. Ani někdo dostali trošku.
Já se netrfil to. Už jich tam moc nebylo, oni jsou tak rozmístěni. Ježiš! No, to je to, co jsem říkal. Schodil mě. Teď jsem se vrátil k pobřeží a nemám motorku. Teď tě sežerou. A už to vypadalo, že by se to dalo, že jo? Srazit motorku. Zkusíme to ještě jednou. Opravíme se tu motorku, srazíme je trošku a sebereme to. Teď je není poškozená, skoro vůbec. Jak se srážil, tak byla úplně na padrť. Tady se ještě natankuje motorku. Tady, nechte mě natankovat. Nenecháš natankovat motorku, jo. Se musím uzdravit, jo. Nemám žádný život. No já se nemám jak uzdravit. Já už nemám nic na uzdravování. To policejní auto, tam zpět jsme mohli, že na něco našli. Tady bylo nějaký policejní auto. Tady. To není policejní auto. Ale je tam kanister. Ty vole. Já se tam pak vrátím, tady si zastavím někde. Tady je policejní auto. Bych chtěl nějaký náboj. Tak dobrý, tak už mám aspoň nějakou zbraň. Co tady? Bude tu něco? Bylo asi součástky na opravu. Motorka překáží. Motorka překáží. Úplně někde jinde a překáží. Jo. Co to za nesmysl? Třeba. Já jdu dál. Já jdu vzít ty levandule a jdu pryč. Já nemám léčivo a mám takhle málo životů, takže mě jednou bouchnou a je po mně. Hordy migrujou, stačí vinu. Teď to zrovna se hodilo, protože tam nebyli. Teď to bylo dobrý, teď to byla jiná doba. Tam byly jenom tři na té pláži, tyvo. Ale já nemám životy. No a teď jsou tady pro změnu, aby byla větší prdel. Já vás přejedu, ty vole.
No, ale jsem skoro mrtvej. Motorka je kaput. Ale byla to dobrá válcovačka. To se musí nechat. Úplně zničená motorka, úplně zničené mé zdraví. Cení auto. Já to zkusím jako stealth. To. To by se mohlo podařit. Saveneme si to. Nebo opravíme to. To. Já nevím, jestli je dobrý saveat, když nemám žádný život. To asi není dobrý nápad. Stejně pak budou plně někde jinde. Jedna chyba a je pobyl. A teď jich tam moc není. Já si to uložím. Já mám rád, když vždycky hraju hru a mám jedno HPčko jenom. To je velká výzva potom. To byl ochlup. Možná, že se můžu... Tyhle. Vyrobit lékárničku. Jo, hele, něco jsem si dal, nějaký životy. Malý zázrak se stal. To by mohlo pomoct. Tam vadí ten jeden, ty vole, jedinej. Já potřebuji odlákat ty kampry. Co to je? Mise dokončena. Já jsem udělal hordu, jo. Co divím, to bylo. To prdele. Asi jo, jsem tu hordu nějak pacifikoval nakonec. Ty vole. Fuj. Oni mi to uznali, tu hordu nakonec, jsem se s nima tak... Tak první máme kytičku. Druhou. Ta se nějaká jiná, ta se nepočítá, ale taky jsem ji vzal. Dobrý, to máme. Máme molotov? Nemám.
Vám dám být svináci. Jsem vyčerpanej. Vole, já jsem vyčerpanej. To je hrozný. Nemám svou motorku, já jedu pryč. Natankujem. Počkám, nabereme energii, abych mohl utíkat. Tady je to bezpečný. Ve Vandule máme, tak by si budeme mít splněnou. Motorka překáže, dej si na stranu a pošli to auto dolů, abys mohl se dostat dovnitř. Ta motorka fakt překážela, jo. Přitom to byla úplně na jiném místě. Možná, že i něco opravím, protože jsem tam měl něco, nějaký šrot. Tak. Se musím nějak, tam vypadává jedno sluchátko, dobrý. Tak jdeme. Jdeme pryč už. Ještě bych to měl uložit teda. Uložíme. Tak. Já se kouknu, jak jsme na tom s lajkama. Jestli vůbec budeme pokračovat tady dneska s váma. 39, no dneska je to i slabý divácky teda. Asi jsem to hrál hodně blbě, co? 39 lajků a 39 diváků? Hele, ono to je úplně stejně. Lajky, co divák to like, tak ani po vás víc chtít nemůžu. Už, co jste dali, jste dali. Krát 2, 78 minut. No a hraju to 95 minut. Takže hraju přes čas. Tak vám dávám hlasovačku, abyste to ohodnotili. Vykřičník od té mezera a číslo 0, 1, 2 nebo 3. 0 je nejmín, 3 je nejvíc, jo. Můžete. Já ještě to dokončím, tuhle tu misi s levandulema. Bude tak akorát. Pravidla vám pošlu, ještě toto neznám. Překáželo to, protože máš do toho auta strčit, aby se rozjelo z kopce. Jo, jo, aha, takhle. Tak to auto ještě můžeme najít. Byl někde tady, já si vzpomínám. Matně si vzpomínám. Tady, to je ono. To je to auto. Tak když motorku necháme tady, tak překážet nebude, ne? No jo, já to mám roztlačit dolů. Aby to narazilo do toho, já myslel, že budu třeba jako otvírat kapotu a... Mi takhle, jo. To je jako, abych vylezl nahoru? Asi jo. Účelem je dostat se nahoru. Jsem to tady trošku polechtal, čemu to je dobrý, když to také odříznu. Myslíte si, že to teď půjde otevřít? Stejně to nejde otevřít. Možná jsem jich měl odříznout víc. Pak bych se do toho dovnitř dostal.
Tam ještě vlezu nahoru, ať se tam ještě něco takového bude. Tady ještě můžu. To odřízneme všude, kde se to dá. To si všechno. Já můžu zevnitř vlastně. Ne, takhle, že jo? Ne, stejně zavřené. Tady nahodit, to bude ono. Tamto jsem odřízl, aby to nepřilákalo možná zombie. Ježišmarja, já hraju a vy to nevidíte. No tak to je dobrý tohle. Jak to, že tam mám tuhle kameru? Vidíme, no a taková zajímavá hra. Teď jste přišli o takový zážitek. Já jsem to auto, já vám to budu vyprávět teď. Nebo chcete to ukázat? To je blbý, že jo, vy jste jen koukali na mě. To. A já jsem na to přišel normálně. Teď vám to musím ale po lopatě říct, jak jsem to udělal. Tak já vám to ukážu názorně, jo. To auto bylo tady. Počkej, já ho sundám. Pak vám to vysvětlím. Tak, jdu vám to vysvětlovat. To auto, jak vidíte tu stopu, tak to auto bylo tady. A já jsem to auto tlačil, jo, takhle, silou, až jsem ho dotlačil sem. Abych na to auto mohl vlíct. Teď jsem se dostal sem nahoru a tady bylo takové světlo, které jsem odřízl. To šlo odříznout. Spadlo dolů. Vidíte, že tam dole spadly. No. Potom jsem šel tady k tomu druhému a taky jsem ho odřízl. Jo? Taky spadlo dolů. A pak jsem takhle skočil sem dovnitř. A tady je nějaký generátor, to já to zatím nemůžu otevřít ty dveře. Ty neotevřu to. A teďkon to můžu takhle zkusit. A třeba to něco udělá. A ono to neměl. Není tam palivo. Takže ještě palivo. A nemůžu se jít vykakat. Tak ještě musím najít nějaký palivo a to tam natankuju do toho, že jo? Takže benzín ještě cena. A to tady někde, jsem viděl to palivo. Tady bylo někde poblíž. To bude dobrý, to najdem. Hele, to je na léčení, tohle. To se hodí. To blbý, že jste takový kus neviděl, že jo? Ale hezky jsem vám to vysvětlil, ne? Nepotřeboval jste to. A já jsem vlastně komentoval i to, co dělám, takže kdo má představivost, tak to taky jako tak nějak, ne? Měl představě. Já jsem viděl nějaký palivo v autě, tady někde. Tam bude taky někde. Tady na silnici. Tady. To je ono. To si vezmem sebou. Ty to musím hrát od začátku celý, ne musím, tam nic nebylo. Přitlačil jsem to k tomu, vylezl jsem nahoru, to bylo všechno. Já zas takový velký pokrok jsem neudělal. Tak, vylezu tam i s tím vylezu, je šikovný. A myslím si, že tímhle to natankujem. Jsi tak šikovný. Dobrý. Tak to můžu vyhodit. A nahodit. Tak a teď už by to měli otevřít. Sláva. A teď se napakujeme. Životy, lékárničky, zbraně. Všechno. Já to radši zavřu tady, aby se mi tam nedostali zombie. Yeah.
Tady ještě něco. Já už je slyším. Ty vole, proč se to otvírá? Debilní dveře. Kolik těch je? Dva jenom. Nedaj pokoj. Tam jsou nějak zasekli, já jdu nahoru. Tě. Oni neumí tady chodit. Tě. Ježíš, on se se dostal. Ty bo, já spadl dolů. Nebavíte mě. Vybuchuje ten kufřík tenhle. To nezjistím, protože nemám náboje. A jsem vyčerpaný, takže tady chcípnu. Já jsem odstranil dva reproduktory. To je málo, jo. Aha, proto přiběhli. Vždyť jsem odstranil tenhle. Kde jsou ještě? Tady jich víc nebylo, dva byly aktivní. A tenhle. Který ještě houkal. A jsou tři celkem. Nebo tamhle ten možná. Tak je ustřelený. No. Je ticho, já jsem to měl možná střelit tou s tlumičem. Namontovat. Odmontovat, namontovat. No. No, teď mám s tlumičem. Co kdybych se to vrátil? Mám to tam načtený, že jo? Asi někde. Jo. Sestřelíme to pistolí s tlumičem. Oni se umí otevřít dveře, jsou to primitivní, no. Máme to namontovaný? Nemáme. Tak. Takže, teď jsem to viděl, že tam vede ještě kabel takhle. Ta poslední je schovaná. Hotovo. A teď už by měl být klid. A... A to zkusíme. Počkej. Je tam asi, se to neuložilo asi v místě, kdy jsme tam... Nemáme tam šťávu furt. To je super teda. Takže ještě musím... Ještě to musím jednou udělat. Znovu musíme pro kanistr. Tady je kanistr. To máme hned tady. To je dobře. Co děláš? To je šaša. Kdy bude ještě stream? Kdy? Zítra. Ten kanistr je prázdný nebo co? To nepíše. Nemáme to už otevřené, nemáme, to by se otevřelo. Ten kanistr je asi prázdný. Asi jo. To je divný. Jak poznám, jak je plný? No, nepíše mi to, tak je to špatný kanistr. Kašlu na něj. Jdeme najít jinej.
Za kolko bude končit stream, až to otevřu ty dveře, až se tam konečně dostanu. Ještě razítko už se dohlasoval asi, že? Ještě spočítám lajky třeba náhodou, ještě jste to lajkama vytáhli, že ještě budu hrát hodinu. To je na vás. Já neurčuju délku streamu, to ví. Jak to, že to teď nejde? Teď nejde ani tohle. Co tam mám špatně? Tam mám nějakou chybu. Už je druhý kanistr, který mi to nebere. Teď jde. Už? Teď to byl nějaký divný. Ale dobrý. Nakonec jsem se tam dostal. Takže šáva tam byla asi. Dveře hlavně neotvírá. Tohle vezmu. Tak to se může hodit. Ještě tam byly jedny dveře. Co je zase? Teď zjistíme, že je to zamčený, ne? To už bych se nedostal ven. To byl pěkný bug. Teď ještě sem se dostal. Jo, tady si z toho vyrobím molotovy. Bedinka. Super. Teď se můžu vybrat zdraví. Můžu navýšit. Výdrž. Výdrž potřebuju. On nic nevydrží. To. Výdrž. Ten neví, co mě limituje. To. Tak to jsme se trvali upgradeli. Tak to je parádička. Skříň a zbraně ještě tam je. Hezky, tady z toho reprodukce. Tady když půjdu spát, tak se posune čas, jo. Tak to uděláme asi. Jsme teď na základně teda. Tak posuneme čas ještě. Já už asi taky půjdu. Posuneme to do bílého dne. Tak. Vrať se k Boozerovi. A to se taky automaticky ukládá, ne? Myslím si, že jo. Automatické uložení ve 2049. Jo, tak jak jsem si šel lehnout, tak se to uložilo. Tak vrátíme se ještě k Boozerovi. Poslední věc. Prý do bílého dne máme noc. Musím najít svou motorku, ale to někde tady nahoře. Vydělám ještě návrat domů. Teď se nebudu končit na nějaký základně opuštěný. A tu hordu mi uznali. Tam potom bylo, že nějak jako horda dobrý. Ono se mi postupně nějak jakoby vyřídil. Ne všechny, ale stačilo to, že horda byla rozpuštěna. Se mi tam pak ještě přejížděl u to.
vody. Já jsem vlastně splnil všechno nakonec, ale to byl boj dneska s těma zombíkama teda. Tyba, to je šaša. Jedem. Ještě tady, jeď, slyším zombíky. Přepočítaj mi GPS, nepřepočítaj. Já ho přejedu toho. Jedu blbě, jsem otočil. Tam taky nevyjedu. Čekaj, ale GPS mi ukazuje, že bychom měli je takhle. Tady jsou ale pastičky. No, aby mě to nechytlo. Pozor na to? Ano. Zase někdy bude nějaká pařba, až přijde Ondra. Možná zítra přijde, ale nevím. Hele, už jsem na místě. Tady. Teď to jenom otočit. Spadlo dolů. Ta motorka bude potřeba natankovat, opravit, všechno to. Takhle zničenou motorku jsem dlouho neměl. Ten, on je nahoře vlastně, jasně. Tady ji neopravím, ale tady je jenom on. Nebo možná tady půjde. Tady možná. Se to tak samo opravím, tak akorát. Bez volků. No já si budu muset opravit sám. Tady mi nikdo s ním nepomůže. Dobrý, úplně je opravená. Ještě by tady mohli dát kanistr. Taky cena tady někde je. Kdyby to ještě dotankoval. Ale tak to je jedno. Jdem nahoru k němu. Jdeme mu říct, že mise splněna. Natrhali jsme tam ty levandule nebo co. Hey Boozer. God damn it. It's a funny thing. I was remembering how a few summers back, Sarah took me out to Bear Creek. We were picking lavender, and she taught me how to make this scent for burns. And look, I got out today. Okay. I actually had a look around the mountain. I cleared some traps. The garm's almost as good as new. All right. Okay. Já mám ošklivou tu ruku, ale to už je na amputaci skoro. Just give me a couple days. Okay. Just. Right up north, like you said, and get out of this shithole. Sure. Yeah. To už budu mít dokončený tady tyhleto. 94%, dej mi pár dní. 3000 zkušeností, to je hezké. Hej, to pořádně, Rudo, co děláš? Tak si to vem. Já to hraju úplně nejlíp, co jde. Teda aspoň se snažím. Tady se to uloží, že ona podstane. Tak ještě jednou se dá. On teď furt spí. A já se nedělím tak po takových akcích, co měl. A on má radši tu noc. Když ty zombie vylezou. On si počká do večera, aby to zase bylo zajímavější pro vás, že jo? Přes den spí a v noci vraždí zombíky. To je takový zaklínač zombí. Tak. Uložit. Dá se to i takhle dá. Ano. Tak a já se jdu podívat, jak jste hlasovali tady dneska. Omlouvám se teda za to, že byste takhle na mě koukali, jo. Jak dlouho to bylo? Já takhle hraju to a komentuju a vy takhle koukáte.
To bylo asi 5 minut, ne? To, a to, jo, já už vím, já, te, jo, teď jsem to našel. Tak, a teď to zkusíme, jo. Takový divný, že jo. Ale kousek bylo vidět, hele. Přece jenom jste něco viděli. Půlku v obrazovky jste měli, tak si nestěžujte. Já tady koukám, že kdyby tady nebyl ten monitor, abyste viděli víc. No takhle to bylo dobrý, to stačí. Ne? Jako, kdo má dobrý zrak, tak viděl. Tak. Byl to teda 7. gameplay. A 8 z vás bylo pro 3, někdo jinak, tak to dostává maximální počet teda pařanských hvězd, což jsou 3. Tak je to tam. Já vám moc děkuju. Udělám si ještě miniaturu. Nejčastěji jsem je střílel obyčejnou pistolí, protože jsem prostě do žádný jiný náboj neměl. Tak. To je jaká úplně děravá, ne? Musíme aspoň tak, aby to překrýt aspoň takhle. To je divný, že jo? No to nevadí. Děravou pistolí. Dělám jak miniaturu dělám, kdybyste nevěděli. No, do toho potom, do záznamu. Tak, máme to tam. Tak já vám děkuju. A jdu teda ještě jednou děkovat. Děkuju Bronzovýmu Tatkinovi, Tomáši Kantorovi, Lukáši Melicharovi, Luky Niklovi, Tomášovi Dvořákovi, Lukášovi Budvarbojovi, Pavlovi 1312, Olišu, Jinkins Games, Kerenda 89 a Jan Tomán. To všechno bronzový členové, díky za podporu. Děkuji za podporu je Silvrum stříbrným, tím je Peter Porchius, Jirka CZ, Michal Gaj, Čárný Rimmer 2K, Bejčin CZ, Tereza Kalická, Martin Seidl, Patrik Polívka a Jan Vyskočil. To všechno stříbrňáci, taky moc díky. A děkuji Goldům zlatým, tím je Strider CZ, mrkněte se na YouTube kanál dělat cestovní vlogy, Vasago SVK má herní web, Petr Schiller doporučuje na YouTube svou tetu, Eva Karlin hraje tam na kytaru. Dále děkuji zlatému Vladimíru Lukášovi, Daniele Kalické a Markovi Schneiderovi. A nesmím zapomenout na pařana Michala 333. Jeho stream na přání dáme asi v pondělí. A speciální poděkování patří... vám všem. Díky, dobrou noc, naviděnou. Sledujte web www.paranskyraj.cz, tam je kalendář streamu a dozvíte se co a jak. A taky se dozvíte, co to je ten pařcoin, o kterým pořád tak mluvím a básním. Zdařapař!